V sobotu 2. září proběhlo na Litoměřické zahradě Čech symbolické rozloučení s letošními prázdninami, které proběhlo formou dne plného zábavy, překvapení a soutěží na téma cirkus. Pro děti byl připraven bohatý program a atrakce zdarma. Užili si pohádky, hudební představení, zatancovali si na diskotéce a řada z nich si vyzkoušela, co vlastně obnáší práce v cirkusu. Tak jak vidíte za mnou, akce se nám velmi vydařila. Je to takový den, který by měl oslavovat konec prázdnin. Chtěli jsme, aby děti, než nastoupí do školek, do škol, aby měli možnost si trošičku ještě užít, než jim začnou všechny ty povinnosti s tím související. Jsme nečekali tak vysokou návštěvnost, která tady je. Jsme za ní rádi, každopádně tím, že jsme chtěli tu akci trošičku obzvláštnit, nejenom občerstvením, nejenom kulturním programem, nejenom tím, co se tady jakoby všude děje, tak za velké účasti Autodopravy Slaboch jsme tu akci, řekněme, pojali i trošičku charitativně. Dar od Autodopravy Slaboch obdrželi děti z Domova na Svobodě v Čížkovicích. Jsme Domov na Svobodě Čížkovice, jedno ze zařízení Centra sociální pomoci Litoměřice. My jsme v podstatě dostali možnost, nebo pan Slaboch nás oslovil s možností poskytnout dáreček našim uživatelům, takže jsme vybrali si dárky takový, který potřebujeme, a bych určitě touhle formou chtěla poděkovat za možnost rozšířit si zase další vybavení heren a prostě tak, aby si děti mohly dál rozšiřovat a rozvíjet svoje schopnosti a znalosti. Takže ještě jednou určitě děkuji, protože takhle štědrý dár to si určitě jen tak nevidí. Další velkou akcí v areálu, na kterou již v současné době probíhají velké přípravy, bude podzimní veletrh Zahrada Čech, který bude již tradičně trvat 9 dní od 15. do 23. září. Vstupenky na tuto akci budou k dispozici v infocentru města Litoměřice, v síti městských kulturních zařízení nebo přímo u bran výstaviště Zahrady Čech. Více informací najdete na www.zahradačech.cz.